Osobou míst, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na základní operace v Machine. Pokud se nováček na tomto kanále, zajímáš si o tvorbu hudby a všechno kolem toho, neváhej, dávej dole odběr, připoj se a jdeme na to. Když se pustíme do samotného videa, nezapomeň také sledovat na Instagramu, ať ti neuniknou žádné novinky a zároveň je to takový ideální komunikační kanál se mnou. Dále bych chtěl taky poděkovat tady těm lidem, kteří se rozhodli podpořit ten kanál a stát se taky jeho členy. Pokud tě tohle to taky zajímá, klikni se dole na tlačítko členství, tam se dozvíš všechny informace. Tohle to je druhá epizoda ze série o Machine. V minulém videu jsme si v krátkosti popsali Machine, ukázali jsme si základní prvky interfejsů a v dnešním videu si ukážeme, jak zapisovat do sequencerů, jak nahrávat pluginy a zvuky, jak pracovat mixu a takový ty základní operace, které potřebujete vědět, abyste začali tvořit nějaké svoje první nápady. V další sérii tohle všechno potom skloubíme a zkusíme si udělat nějaký základní jednoduchý beat, nějaký track. Tak jo, nebudu to dlouho protahovat, vrnem se na obrazovku a já vám ukážu ty základní věci. Takže takhle nějak to vypadá, když si otevřete Machine. A jak jsem říkal, dneska si ukážeme, jak nahrát vaše samply do patternů, jak nahrát instrumenty, jak zapisovat do sequencerů, jak nahrávat noty, jak se pohybovat v mixerů a jak přidávat efekty. Jo, protože tohle to jsou takové jako základní věci, které musíte zvládnout, abyste mohli začít tvořit nějaký vaše basic nápady. Kdyby vás v průběhu videa cokoliv napadlo, co byste chtěli rozebrat víc do detailů, na něco se zeptat, pište mi dolů do komentáře, na všechno budu odpovídat, anebo natočím extra video právě na detailnější věci. Začneme tedy nahráváním samplů, protože to je asi nejjednodušší věc, kterou tady můžete udělat. Můžete vidět, po levé straně máte vaši knihovnu. Knihovna Machine funguje v podstatě jako průzkumník Windows. Není to jako ve filku, kam se musíte nahrávat jednotlivý složky, který tam chcete mít. Machine jednoduše máte prostě veškeré vaše disky, vy si najedete, kde máte ty zvuky a normálně tam brouzdáte jako průzkumníkem. Jo, to znamená všechny složky, které máte na disku, jak je máte zorganizovaný, tak je budete mít i v Machine. No samozřejmě máte několik způsobů, jak ten sound nahrát. Tady můžete vidět, že je volných 16 pozic. Každá ta pozice 1 až 16 v podstatě představuje jeden pad na vašem Machine. Jo, to znamená, tady si vyberete, kam to chcete nahrát. Přejdete tady do knihovny a potom stačí dvakrát kliknout a ten zvuk se tam nahraje. Další možnost, jak vy to můžete udělat, je, že vezmete ten zvuk a přitáhnete, na kterou pozici ho chcete nahrát. Pokud byste to chtěli dělat vyloženě z Machine, tak to děláte pomocí tlačítka Browse, kdy si opět najdete ten váš zvuk, který chcete nahrát a potom zmáčknete tlačítko Load. Ten pad, pod který to chcete nahrát, můžete vybrat tím, že si zmáčknete právě ten pad a tím ho aktivujete. Tak máme nahraný zvuk do padu 1, teď když ho zmáčknu, tak slyšíte, že tam je a že všechno funguje tak, jak má. Teď si vyberu druhý pad a tam zkusím nahrát nějaký instrument, nějaký VST-čku. Opět máte několik možností, jak to můžete udělat. Na Machine klasicky jedete přes tlačítko Browser, kde si potom navolíte kartu instrumenty a tam najdete veškerý pluginy od Native Instruments plus veškerý pluginy, které jsou NKS kompatibilní. O NKS si doporučuji přečíst na stránkách Native Instruments, je to v podstatě způsob, jak integrovat ty pluginy do rozhraní od Native Instruments a do Machine. To znamená, že všechno spolu funguje líp, všechno je líp namapovaný, jo, najdete to právě takhle v tady tom browser meníčku, jo, prostě ty pluginy, které jsou NKS kompatibilní, s těma se pracuje v Machine mnohem líp. Takže pokud chcete nahrát cokoliv od Native Instruments nebo cokoliv, co je NKS kompatibilní, browser, karta, instrumenty, vyberete si, který plugin chcete nahrát a zmáčknete tlačítko Load. Pokud to nechcete dělat přes Machine nebo ten váš plugin není NKS kompatibilní, postupujete následujícím způsobem. Aktivujete si tedy pad, kam to chcete nahrát a zmáčknete tady tlačítko plus na kartě Sounds. Zbalí se vám tady takhle menu se všema pluginama, který máte dostupný a tady si kliknete na VST-čku, který chcete nahrát. Jo, tak já si kliknu třeba. A takhle se vám nahraje rozhraní toho VST-čka, který si můžete otevřít, když zmáčknete tuhle šipku tady. Tak a teď, když si zmáčknu ten druhý pad, tak vidíte, že všechno je nahraný, všechno funguje. Tak máme nahraný zvuky, máme nahraný pluginy a teď v podstatě potřebujeme nějakým způsobem zapsat. Máte opět dvě možnosti, můžete zapisovat přes Machine a nebo přes software klikáním. Ukážeme se nejdřív přes software. Abyste mohli začít zapisovat do sequenceru, potřebujete si udělat pattern. Softwaru ho uděláte jednoduše tak, že si tady kliknete na první pozici dvakrát a tím pádem se vám vytvoří pattern
předdefinované délce, já mám tady na 4 bary. Základní délku patternu si můžete nastavit v nastavení, anebo potom jednoduše, když budete posouvat tenhle ten slider. Takže teď jste v podstatě vytvořili takový loop v sequenceru a cokoliv tady zapíšete, tak se bude opakovat. No a zapisujete jednoduše tím, že normálně kliknete myší na pozici, kde chcete v tom sequenceru mít ten daný zvuk a ten zvuk se tam propíše. A funguje to samozřejmě taky na instrumenty. No a když to chcete zapsat na machine, tak to uděláte tak, že si v podstatě podržíte tlačítko pattern, kliknete si na nějaký pad, abyste právě vytvořili ten pattern, zmáčknete si record nebo shift a record, tak aby se vám to odpočítalo a nahrajete, co chcete nahrát. Tenhle ten zápis do sequenceru je skvělý pro drums a nebo když pracujete s jakýmakoliv samplama. Pokud ale pracujete s instrumentama, tak samozřejmě chcete nahrávat nějaký melodie, chcete používat noty. Abyste mohli používat noty, tak se musíte přepnout na keyboard a to uděláte tak, že právě z toho pad mode na machine kliknete na keyboard a tím pádem se dostanete tady takhle na noty. Pokud to chcete udělat softwarově, tak k tomu slouží tyhle dvě tlačítka. Tady si kliknete, tady máte pad mode a tady máte keyboard. Takže tady máme označený svůj instrument a jsme v keyboard modu a teď každý pad na machine slouží jako jedna nota. Tím, že potom tady na pravém displeji nahoře vidíte, že tu můžete posouvat o oktavu nahoru nebo dolů, anebo můžete měnit rutnou tím, že budete posouvat semitón nahoru dolů. Tady vlevo potom, když přiložíte prst na druhý knob, tak vlastně si můžete zapnout pomocníky, pokud chcete být jenom v major, minor key, harmonic minor, tak machine vám v podstatě předdefinuje noty, které můžete použít. Takže já si tady třeba nechám ten harmonic minor a opět můžu používat myš, abych něco zapsal. A nebo samozřejmě, co je mnohem jednodušší, je příjemnější, pokud si zmáčknete opět shift record, necháte si to odpočítat a hraním na pedy nahrajete, co chcete nahrát. Takže jsme něco takhle nahráli a teď já slyším, že ten náš instrument, který tady máme, je hrozně moc nahlas. Chtěl bych jít do mixeru a rovnou to stáhnout, abych mohl pokračovat potom dál. Softwarově se tam dostanete přes tohle tlačítko, kde tady vždycky uvidíte vaše efekty, instrumenty, které máte na tom kanále nahraný a tady potom máte samotný mixer. V takových 90% času v tomhle tom se absolutně nebudete pohybovat, protože ten mixer je mnohem líp udělaný na machine, takže se přesuneme rovnou tam. Zmáčkneme si tlačítko mixer a tady pěkně uvidíme na displeji všechny stopy, které v tom mixeru aktuálně máme. Tady na prvním kanále máme naši hajtku a na druhém kanále máme ten instrument. Jak jsem říkal, ten instrument slyším, že je moc nahlas, chtěl bych ho stáhnout a k tomu právě tady máme ty noby. Takže když kroutíte doleva, tak to stáhnete, když kroutíte doprava, tak přidáváte tu hlasitost. Tak a máme upraveno. Potom samozřejmě každý ten kanál představuje v podstatě jeden pad na vašem kontroleru. To znamená, pokud se chcete přesunout na něco jiného, dejme tomu tady bychom měli nahraný nějaký kick, nějaký snare nebo nějaký další instrument, tak si kliknete na ten pad, kam vlastně se chcete dostat a tam se dostanete a potom klasicky prostě opět tím nobem si ten zvuk upravíte tak, jak budete potřebovat. No a poslední věc, kterou si dneska ukážeme, je jak nahrávat efekty a kam je tady všude můžete nahrávat. Opět k tomu můžete používat browser přes machine, ale co se týká efektů, tak já osobně rád pracuji v softwaru, protože mi to přijde mnohem organizovanější. Efekty v machine můžete nahrávat do všech tří karet, můžete to nahrávat k jednotlivým zvukům, k jednotlivým skupinám, který máte vytvořený, anebo potom na samotný master channel samozřejmě. A ten postup je podobný, jako když nahráváte instrumenty, to znamená kliknete si tady opět na plus, jo, jak jsem říkal, kterýkoliv kartě, pro kterou ten efekt chcete aplikovat, dejme tomu, já tady budu chtít přidat delay, tak si tady kliknu na plus,
dám si tady internal, nebo pokud máte nějaké vaše, to je na vás. Vyberu si tady Beat Delay, ten plugin se nahraje a tady vlastně budete mít přehledně rozhraní toho pluginu a co všechno s tím můžete dělat. Pokud ten plugin ale není NKS kompatibilní, tak potom tady budete mít takhle tu šipičku, kterou si právě otevřete rozhraní toho pluginu a všechno budete nastavovat tam. Pokud ale kompatibilní je, tak to právě máte všechno tady, takže nastavíme v rychlosti nějaký parametry. Vybíráte potom takhle ty karty a vršíte je na sebe podle toho, jak potřebujete, podle toho, co ten track, který tvoříte, chce. Na kontroleru potom všechny ty prvky máte takhle tady přehledně na displejích a jednotlivý ty elementy toho pluginu nebo respektive ty možnosti, které můžete upravovat pomocí tady těch knobů. OK, tak si to všechno ještě v rychlosti zopakujeme. Když chcete nahrát jakýkoliv sample, najdete si ho ve vaší knihovně, která funguje jako průzkumník, to znamená, pokud máte všechno v jedné složce, všechno v té složce najdete. Označíte si nějaký pad, pod který to chcete nahrát, dvakrát kliknete, anebo to přetáhnete a ten zvuk se vám tam nahraje. Potom, když kliknete na ten pad, uslyšíte, že ten zvuk funguje. Pokud chcete nahrát nějaký instrument, označíte si nějaký pad, kam to chcete nahrát, kliknete si tady na plus, vyberete si instrument, který chcete nahrát a potom přes tuto šipku si otevřete jeho rozhraní. Když chcete zapisovat do sequenceru, musíte si udělat pattern. Ten pattern se vytvoříte, že si dvakrát kliknete tady na volnou pozici, anebo si podržíte tlačítko pattern a kliknete na nějaký pad, tak abyste mohli vytvořit nějaký pattern. Když jste v tom patternu, tak máte dvě možnosti, jak můžete zapisovat do sequenceru, to znamená, buď jste v tom pad mode, který se, jak jsem říkal, hodí skvěle pro drums, anebo když pracujete se samplama, anebo když chcete zapisovat noty, tak si kliknete na tlačítko keyboard. V softwaru to přepínáte pomocí tady těch dvou tlačítek. Když chcete nějaký ten váš nápad nahrát, můžete to udělat tak, že to budete vyklikávat, jo, ať už tady v sequenceru, anebo potom v notách. A nebo to uděláte tak, že zmáčknete Shift, Record, spustí se odpočítávání a můžete začít nahrávat. Pokud se chcete dostat do mixeru, upravit hlasitost jednotlivých těch zvuků instrumentů, který tam máte nahraný, kliknete se na tlačítko Mixer a potom používáte noby dole, abyste tu hlasitost upravili, jak se vám líbí. A poslední věc, kterou jsme si ukázali, byly efekty. Efekty přidáváme úplně stejně jako instrumenty a můžeme je přidávat na master channel, to znamená na celý track, na skupiny, který máte vytvořený, anebo potom na jednotlivý zvuky. A dělá se to tak, že tady klikneme na plus, vybereme efekt, který chcete přidat a ten se nám nahraje tady do tohoto rozhraní. Pokud ten efekt není NKS kompatibilní, tak opět přes tu šipku si můžeme otevřít rozhraní toho efektu a upravit, co potřebujeme. Tak jo, to by byly asi ty nejdůležitější základy, které se potřebujete naučit, abyste mohli začít tvořit nějaké vaše první nápady. OK homies, tak to by bylo pro dnes všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dole nasázet lajky, abyste pomohli tuhle video rozšířit mezi více lidí. Do komentáře mi můžete napsat, pokud vás zajímá něco konkrétně, nebo případně co byste chtěli, abych natočil dál. Nezapomeňte v pátek sledovat live stream a uvidíme se u dalšího videa.